chudá. To nemno. Je tam, no. Už stojí. Ale ještě ruce nemám. Už říká do prdele. Se mi úplně svírá v krku, ty vole, z toho. Tebe. Mě docela se taky svíralo. Jo. Aha. Čo, jaký krátký lano. To je dobře, to bylo zpátky. Že přijde a řekne, že to nemáte. Jak se ani nedělá. Už si zapojítám. To neláká tě to? Nějaký větší. Tak mi jde! Co říká? Takže potáhnu nahoru. Ty vole. To by se úplně kutaly nohy, ty vole. Mě taky úplně ty vole mravenčí vole. Nevím, si to je z toho, že blbě sedím, ale... To je taky možný, vole. ale... Aha. Dobré, jestli bych takhle rychle se nenechala to. Ale on mu pomohl, ne? Takhle. Chceš ještě jednou? Sama nemluví. Zamáváme mu. Za hodinou, za chvilku půjde na řadu a bude spát. Tarzan. Já poletím znova. Já nedám opět. Zmeškaný hovor. To je jedno, nech to. Zprávu tam mám, to by asi máte, jestli jsme dojeli. No, Ivana mi volala. Ona byla na soustředění. Nebo... No, byla jsem před barákem, že nepozvánila. Odem si pro pana Ramse trošku. Teďka přijela druhá. Se o tebe opřu. To ani nedivila. Dobré, jo? Nevím, co by se se mnou udělalo. Stát tam.